Na faunám je Malinovice. Je za 15, ne Malinovice. Ne Malinovice. Malinovice. Dej tady malý Malinovice, já jim to zaplatím. Dáme ti, tak, já jsem tak hodně. Nenatáčí mě. To se mi hodí. Natáčí to Jelka. Jako jedou domů, nevím. Je to jedný zivě. Já jedu autem, protože já nemůžu poslat. Jo, autem. Dělej, šup. Dělej, kopni to tam. Já to na všichni práci.